Ahoj. Po menší pauze vás z knihcentra zdraví Ondra. Zahrádky kaváren, lavičky a parky se nám plní čtenáři k mému potěšení. A proto mám pro vás několik květnových knižních novinek. Tak se na ně pojďme podívat. Nejsou to ani lidé, ani zvířátka, jsou to zuličníci. Malinkatí tvorové o velikosti menší veverky nebo většího morčátka. Přestože jako zvířátka vypadají, nosí oblečení a mluví spolu mezi sebou lidskou řečí, nikdo z odborníků netuší, kde se vzali. Žijí v ulicích všech měst po celém světě a vždy poblíž lidí. Nelíbí se jim ale, jak se chováme k přírodě a k sobě navzájem. A taky, že válčíme, hádáme se a vytahujeme se jeden před druhým. O jejich nečekaném dobrodružství si více můžete přečíst v prvním díle této jedinečné knihy. Jde o autorskou fotografickou pohádku z dílny fotografa Matěje Dereka Harda. Britský autor Lee Child vydává další knihu. Jeho první román s Jackem Reacherem Jatka si vydobil obrovský úspěch u čtenářů a nastartoval čtenářsky oblíbenou řadu titulů s tímto hrdinou. Dva příběhy byly také sfilmovány s Tomem Cruisem v hlavní roli. Jeho poslední román Půlnoční linka má jediné poselství. Nepleťte se Reacherovi do cesty. Bývalý vojenský policista Jack Reacher putuje Spojenými státy. V malém městě na středozápadě se jde Reacher projít a za výlohou zastavárny zahlédne absolventský prsten Vojenské akademie ve West Pointu z roku 2005. Reacher také absolvoval West Point a ví, kolik úsilí každého vojáka stojí, aby mohl prsten získat. Nedává mu smysl, že by se ho neznámá žena jen tak zbavila. Sám neví proč, ale prsten koupí a vydá se na cestu, aby zjistil, jaký příběh se za kouskem kovu s černým kamenem skrývá. Kniha je u nás k dostání od 3. května. Pro všechny fanoušky a faninky upírů, vlkodlaků, napětí a milostných zápletek mám dobrou zprávu. Kerry Arthur vydává nejnovější fantasy román s názvem Nejtemnější polivek. Riley s upíří krví a s nadpřirozeným vlkodlačím čichem se vrhá do nejnovějšího případu. Má chytit vražetkyni, jejímiž obětmi jsou promiskuitní ženy z lepší společnosti a bohatí a mocní muži s nimiž se scházeli. Riley ví, že má dostatek schopností k tomu, aby chytila dva sériové vrahy najednou. Dokud jí ale do života opět nevstoupí jeden sexy upír, nad nímž Riley nemá absolutně žádnou kontrolu. Nebezpečí ji rozpaluje, vášení činí nebezpečnou. Riley Jensonová opět chytá zloduchy a opět s osobitým stylem. Dobrý den. Zastavte se také pro květnové novinky na jedné z našich 10 prodejen nebo nakupujte online na www.knihcentrum.cz. Hezký den vám přeje Ondra.